Tak, zpomalíme tempo. Snížíme kopec z 15 na 10. Dáme rychlost 4. A je to za náma, kamarádi. Dneska opět dvoj, nebo svým způsobem trojfázový trénink, která jsou dneska strašně populární říkat, ani nevím proč. Jsem opět vyřízen, mrtvej, bolí u mě spodní záda, já jsem mrtvolý, asi ne úplně 100% technicky, pačo, lehce cítím, ale to k tomu patří. A jsem opravdu, opravdu kantáre. Máme za pár chvíl 9:30 večer a já jsem se opět tady při kardiu náramně pobavil. A to, může to vidět v názvu, díky Kongovému videu. V druhé polovině nebo ke konci tohoto videa se zmíním i o Filipu Grznárovi a jeho posledním ásku, kde byly dvě nebo možná i víc otázek na mou osobu. Já jsem zatím skončil nějak v 50. minutě, to vím, že tam byly dvě otázky, z toho jedna otázka, na které se chci fakt jakože vyjádřit. Takže se, kamarádi, usaďte a poslouchejte. Takže, milý Kongu, milý Lojzo, milý Lojzo, hele, já se fakt furt strašně, a ne furt, ale jako pořád strašně bavím. Kámo, ty jsi normálně psychicky labilní, nevyvážený člověk. To tvoje poslední 6,5minutový video, jak tam jako bouchneš do futer, to stejně zůstane nachystaný, si myslím. Nebo nevím, to je jedno, ale... Tady zkusí ty sám pustit ty první 3 minuty, co tam říkáš. A já nevím, jestli si toho všiml, nebo já jsem to pustil dvakrát, jo, nejdřív, když to vyšlo dneska dopoledne, nebo odpoledne, a pak znovu po druhý teďka na tom live streamu a furt jsem to nepochopil. Ty tam na začátku toho videa říkáš, že já si tak hrozně protiřečím a že jsem řekl, že si myslím, jako že bych tě mohl porazit a sebejistota a furt takovýhle keci do piči Kongu, ty vole. Ty co žvatláš, vole, za nesmysly, ale OK, to je o tom, že ty si myslíš, že já žvatlám, já si myslím, že ty žmatláš, všetci si myslíme, že žvatláme a stejně jako žvatláme, ale tvoje slovní obraty a celkově jako tvoje komunikace, vole, s venkovním světem je prostě jakože grandiózní, jakože luxusní. Ale pojďme tedy k pár informacím, co chci vám sdělit, kamarádi, a i samozřejmě tobě, Kongu. OK, hele, v prvé řadě to, jak jako jsi agresivní a nasraný, já to furt popravdě do teďka nechápu a asi ani nepochopím, jo. Já jsem ti nic neudělal, od jak živá jsem k tobě byl jako fakt hodnej. Podporoval jsem tě, říkal jsem, jo, hele, Kong aspoň něco dělá, nesedí v hospodě, není u počítače, nehejtuje, snaží se prostě bojovat, snaží se fajtovat, jo. A i když ten jeho zápas MMA nedopadl, tak stejně prostě respekt za to, že do toho šel, tohle všechno já jsem říkal. A říkám to i doteď, budu to říkat stále. Teď tobě, vole, nějak přeskočí, rupne ti v bedně po roce a řekneš, oh, Benda o mě před rokem řekl, oh, co to o mě Benda před rokem řekl, pičo, ho zabiju. Jedeme tam, já se musím držet, abych ho nezabil. Dám ti 40 000 za zápas. To samo o sobě už jako působí všelijak. To, že ti někteří lidi píšou, jestli to není domluvený, mě taky spousta lidí píše, jestli to není domluvený, protože jako dát mi za tohle 40 000, vole. Ale jako já jsem rád, nejenom skrz ty prachy, ale prostě i skrz tu zkušenost a tohle všechno. Tak, milý Kongu, milý Lojzo. Ta sebejistota mne nebo tebe, já si ti to pokusím vysvětlit v rychlosti. Já od začátku říkám a stále, že je možný, že mě porazíš. Jestli fakt tam ten progres je a ty jsi krásný v tom videu, prostě já to musím vypíchnout, omlouvám se, jak jsi řekl, ty nevidíš ten můj progres za ten rok, ty nevidíš ten můj progres. Ten tvůj progres bohužel nevidí nikdo, Kongu, jo? Prostě, jako jo, dobře, tohle bylo škaredý rýpnutí, ale ty jsi ukázal nějaký trénink, vole, tam do futer, teďka jsi rozjebal dveře, vole, pak jsi tam ještě spároval s lapama zavěšených na zdi, jo, a pak tam byl krátkej trénink nebo sparring s nějakým kamarádem fotbalistou. OK, tohle jsem viděl a já jsem říkal, a řeknu to znovu, že jako nějaký tvůj progres tam je, ale já si myslím, a Kongu zdůrazňuji, že si to myslím, a třeba to není pravda do píči, že to není dostatečný na to, abys byl schopný konkurovat nějakým fighterům, což budeš mít zápas teďka s nějakým fighterem v říjnu, jestli to nebude úplný vemeno, tak kámo tě prostě zřeže jak psa hned v prvním kole, fakt si to myslím. A tvůj progres je na takové úrovni, že my dva budeme třeba mít vyrovnaný zápas. Ale Kongu, zapni mozek, třeba se pletu, jo? Tohle jsou mé myšlenkové pochody, které já říkám do videí
a ty myšlenky já sdílím s diváky, co na tohle video koukají. Já, Kongu, vnímáme, já neříkám, že tě porazím v druhém kole. Ty jsi teďka v tom posledním videu řekl, že já z toho ringu nevyjdu živej. To, co říkáš ty, to je suverenita. To je něco, kde autor těchto výroků si je jistý, že toho druhého porazí, přizabije. A to jsi ty, Kongu, to jsi ty. Já naopak říkám, hele, může to dopadnout tak či onak, myslím si tohle, ale třeba to tak nebude. Já jsem tak nějak jako, jo, že opravdu se plně nevyjadřím. Já neřeknu, hele, Konga na 100% prostě v ringu přizabiju. Ne, tohle já neřeknu. Já pouze zde ve videích sdílím své myšlenkové pochody. Tak to zkus pochopit prostě, jo. Já chápu, že snažíš prostě jako ten trash talk, vole, a vyprovokovat to nejvíc, co nejvíc, a Bendu zabiju, vole, a až pičo, až mu budu předávat těch 40 tisíc a budu podepisovat tu smlouvu, tak ji podepíšu jeho vlastní krví, vole. No já už nevím, jak ty si to představuješ, tady tohle všechno. Ale OK, hele, aspoň je sranda, já fakt jako přisáhám Bohu, že já jsem se málem pochcál smíchy u toho tady toho tvýho posledního treštelku a těch rozbitých dveří, úplně mi těch dveří bylo líto, ty vole. Fakt. A prostě bylo to super, fakt jsem se hrozně pobavil. Takže to k tomu, co ty tam jak kdyby tak stále omíláš, říkáš a neříkáš, jo? Mimochodem v ty dny, co jsi to video natáčel, směl být někde v Rusku, ne, ty vole, na nějakým tom výběhu v lese, nebo co jsi to říkal, nebo já nevím, co tam máš, ale četl jsem jako, že prej se ti to posunulo nebo něco. A tohle stejně a stále a dokola to budu pokládat, že nechápu, proč nejdeš do normálního gymu za normálníma trenérama, na normální tréninky a tam něco nenatočíš. Kamarádi, vám dávám své slovo, že jakmile já začnu trénovat po soutěžích, který v půlce na soutěže, takže asi někdy začátkem nebo nejpozději v polovině listopadu, až začnu tréninky, tak ty tréninky budu některý dokumentovat. A tam uvidíte, jak se, a teď poslouchejte dobře, jak se hobík, člověk, co to má jako hobby, jak se snaží udělat progres, jak se učí a jak tohle všechno a prostě jak mu to jde. A hlavně, jak si během měsíce, měsíce a půl, jak si během velice krátké doby dokáže prostě vybudovat kurva dobrou fízu, protože to já umím. A uvidíte zajímavá videa. A neuvidíte mě, jak doma piču, vole, do dveří nebo do futér. Neuvidíte mě, jak ty vole bouchám tam, vole, do nějaké peřiny ve zdi, ale uvidíte mě sparingy prostě s tím a s tím člověkem a bude to aspoň pro amatéry zajímavý. Samozřejmě, že pro zkušený fightery, což ale teď si uvědomuji, že na YouTube je vlastně úplně každý, že ano, zkušený fighter, když to čtete v těch komentářích, tak pro ty to bude prostě takový, jo, začátečník se snaží. Ano, já jsem o sobě nikdy neřekl, že jsem fighter, ani neřeknu, já nejsem fighter, ale baví mě to a tohle velice rád dělám, jo? A to jsou ty největší rozdíly mezi náma dvěma. Já vím, jaké mám schopnosti a vím, že nejsem ořezávátko. Dělal jsem 2 roky vyhazovače a mám nějakých jako spoustu věcí za sebou. A vím, že bych dal drtivé většině lidí do tlamy. Ale postavit se proti mně fighter, tak dostanu do tlamy já. Jako prakticky od každého fightera. Jo? Jít proti mně nějaké vole trouba z horní dolní, jakýkoliv, každý druhý vole šupák, tak tomu bych dokázal dát já do tlamy. Protože mám nějaký základy, mám ránu, mám tohle všechno. Ale každý fighter, co má aspoň trošku natrénováno, tak by mě zřejmě zřezal. Tak to je, já to řeknu úplně v klidu na rovinu. Jo? Tak jo, hele, to k tobě, Kongu, a teď už běž zase trénovat nebo něco. Tak a hele, kamarádi, druhá část videa je k Filipu Grznárovi, k jeho poslednímu ásku. Otázky a odpovědi. Měl tam mimochodem přímo otázku, jak vidí zápas mezi mnou a Kongem a odpověděl jako velice dobře Filip, že vlastně řekl, že jo, takhle se mají řešit spory, prostě dát si do držky, podat si ruku, tohle všechno. Protože já s ním naprosto souhlasím, jenom jedna taková jako věc. Já doteď nechápu, jaký s Kongem mám spor do piči. Prostě já to doteďka nechápu, jako ten spor s Kongem, jako jaký je, ale jako jo, uznávám, že to řešení těch problémů jako tak to je úplně super. A to Filip jako Grznář řekl velice dobře. Velice dobře. A mně nebude absolutně dělat problém, až prostě skončí zápas s Kongem, mu podat ruku a říct, jo, Kongu, prostě seš dobrý, vole, a porazil jsi mě, jo, a seš lepší fighter než já. Mně to nebude dělat problém, to říct Kongovi. A nebo říct, hele, Kongu, prostě snažil ses, ale já jsem lepší. To záleží už, jak to dopadne ten fight, ale mě tady tohle rozhodně problém dělat nebude. Ať ten zápas mezi mnou a Kongem dopadne jakoliv,
tak já velice rád mu po zápase podám ruku a řeknu ano, bylo to tak a tak prostě a respekt tobě. Nedělá mi to sebe menší problém, budu za to velice rád, jo. Což ale nevím, jestli bude, nebo jak bude reagovat Kong, ale samozřejmě za něho mluvit nebudu, ale vzhledem k tomu, jak teďka jako je, říkám, trošku psychicky labilní, tak se stejně vůbec bojím toho, aby k tomu zápasu došlo, protože spíš mě přijde, že tady z toho a z předešlého videa, z dalších videí, jo, skončí někde, vole, v blázinci, nebo já nevím, nebo příště bude rozbíjet, vole, skleničky, pak bude mlátit lidi venku, nebo já fakt nevím, to se necháme překvapit. A k té druhé otázce, které se chci nejvíce vyjádřit, za což bych chtěl úplně nejvíc Filipovi Grznárovi jako poděkovat a říct mu, jako, že má můj největší respekt, protože tam opět nějaká jako vagina schválně si chtěla rýpnout a řekla tam, je to někde v kolem 50. minuty u toho Filipovýho videa, kde nějaká vagina řekla, hele, Benda o tobě řekl, že by tě porazil, co si o tom myslíš, nebo jo, něco takového. Já nevím, jak to bylo přesně, ale Filip úplně krásně na to zareagoval. Nevím úplně přesně, jak doslova to řekl, ale řekl, já si nemyslím, že tohle Carlos řekl, my jsme tak nějak ve spojení, jsme tak nějak kamarádi nebo jako známí, občas si napíšeme, párkrát jsme se viděli a teďka jako jsme s Filipem v kontaktu, máme domluvené nějaké věci. A sám Filip prostě řekl, že tomu nevěří, že jsem tohle nějak řekl a že jestli jsem to řekl někdy dřív, někdy dávno, tak my jsme do sebe párkrát rili, on do mě a do něj prostě, ale bylo to for fun. To je přesně ta věc, kamarádi, jo. Drtivá většina lidí, co kouká na YouTube, tak všechno bere úplně smrtelně vážně, úplně smrtelně vážně. A zrovna Filip, a zrovna Filip, kdo zná jako jeden málo, z kterých lidí, co nějak jako vystupují na YouTube, ví, že cokoliv, co se řekne na YouTube nebo nějak tak mimo, tak je fakt jako potřeba si ověřit nebo to brát s kurva velkým jako nadhledem, nebo prostě já nevím, jak to říct, jo. Já sám jsem si, že jo, nějakýma bullshitama jako prošel a vím, co jak funguje a nefunguje. A proto se mi strašně líbila právě ta Filipova reakce, že nevěří tomu, že jsem něco takového řekl a že jsem to řekl kdysi dávno, tak ano, rejpali jsme do sebe, tak jsem něco takového mohl pronést. Ale on sám řekl tedy, což právě vám chci říct, že kdyby jsme teďka jako šli já a Filip na fight, takže by to dopadlo ku jeho prospěchu, protože trénuje a podobně, já si k tomu jako taky vyjádřím. Já bych Filipovi totiž dal do držky, já si prdel, hele, to, že kdyby jsme měli jít samozřejmě na MMA, tak o tom se ani netřeba bavit, protože já tenhle sport zbožňuju, miluju, ale neumím ho, takže tam, jako jak by to dopadlo, netřeba řešit, ale kdybych šel do fightu, já a Filip Grznár v boxu, tak si myslím, že by to nemuselo být úplně jakože jednostranný, mohlo by to být zajímavý, ale vzhledem k tomu, že Filip už trénuje rok a půl a má sakra natrénováno a u toho člověka ten progres jde vidět, tak si myslím, že by to samozřejmě hrálo o mnoho více k jeho straně a že by zřejmě i vyhrál. Jo? To říkám na rovinu. Nemyslím si, že by vyhrál suverénně, nemyslím si, že by mě prostě jako rozbil třeba Kong ve druhém kole, vole, nebo že bych z toho ringu vyšel mrtvej, to si nemyslím, ale na rovinu říkám, že zřejmě by Filip Grznár vyhrál a určitě by to ale byl zajímavý zápas, jo, ale na rovinu jako k tomu stejně asi z nejčí pravděpodobností nedojde, ani prakticky nemůže dojít, leda jako sparring for fun, což bych s ním jako velice rád, na druhou stranu, jestli budu v tréninku na Konga, tak já na to budu měsíc a půl, takže nebudu moci jít jako nějak, aby mě, vole, aby jsme si dali do držky a já s bolavou hubu pak šel s Kongem. Ale jako byla to zajímavá otázka, urejpaná, ale jako Filipova odpověď se mi strašně líbila a tady je tedy i má odpověď na to, jak si myslím, že by dopadlo fight mezi mnou a Filipem v boxu, bavím se o boxu, že by to bylo zajímavý, ale Filip se tomu věnuje už přes rok a půl, má sakra natrénováno. Takže z největší pravděpodobností by porazil on mě, jako plně v klidu, to řeknu na rovinu, jak si myslím, že by to bylo. No a to je všechno, kamarádi. Všechno, k čemu jsem se chtěl vyjádřit, já už jsem ty vole 36 minut tady na páse s tím kecáním, takže jako v pohodě. No a my opět uvidíme, co se bude dít dál a jak budeme reagovat tady na tyhle zajímavé věci. Díky moc, mějte se a opět u nějakého videa. Ahoj, čau.